vítám u nás ve Vrbce jménem občanského sdružení Hrubovrbecké sbory, které se skládá z ženského a mužského sboru. A my nejenom jakože sbory chceme zpívat, ale chceme zachovávat tradice. První tu tradici je naša reč, takže já budu prostě mluvit horňáckým dialektem. Kdo by náhodou nerozuměl, tak já mu to potom jako preložím do češtiny spisovnej. A druhým takovým tým, co chceme zachovávat, je kroj, to je samozřejmost, ale hlavně jeho správně nosení, správné oblékání, připasování. A potom nebudeme dlouho o té vykládat, jenom si ukážeme jednotlivé ty součásti krojové a hlavně chceme ukázat, jak se to žehlí. A nakonec bude taková poradna. My jsme na plakát napsali, že si můžu zájemci vzít jednotlivé ty krojové součásti sebou a naše mamka je to tady jediná, no jediná už ne, byla skoro první v jedině, která se v čeho současné době tý zabývá, ale už jsou tady ženy, které se to učá. Jsme rádi, že se to učá. A takže nám potom k tomu něco poradí, nebo vlastně mamka je generace, která ten kroj nosila od malučka, tak nám poví nějaké účely, nebo proč, co a jak. Takže to by byl ten úvod. Potom ještě, proč jsme toto naše setkání zorganizovali. Chodíme na různé akce a vidíme tam malé děti pooblékané. Některé ty malé děti jsou velice pěkně oblečené, některé jsou oblečené tak horší. Ono je to tím, že třeba mají maminky, že nejsou starýma, nebo už nemají starýma babičky a mají kroje jenom různě popošťávané a nevědí, co a jak, prostě, co mají, to tím dětem obleču. A aby nemusela furt vedoucí toho kroužku jim prostě radit a tak, tak i proto jsme udělali tuto akci, že by ty maminky se mohly mezi nás dojít a že by jsme jim to prakticky ukázali, co jak má být. Tak včelka bychom přešli, aby jsme opravdu dlouho nemluvili, spíš ta praktická část, představit jednotlivé části toho kroja. Vždycky Věrka vám ukáže, začneme, co se dává jako první na tělo, ženský, mužský kroj. A Zdenka k tomu prečte, máme tady knižku, kterou vydala Věrka, ona je Častová a Bíla Staňková. Jana je kroj všední a já jsem kroj pracovní. Tyto varianty se různě střídají podle účelu, za jaký ten kroj oblékáme. Všední, odpolední řekni, no, odpolední, všední no. Máš ty. Však já mám jako pracovní. Odpolední kroj, to se chodilo odpoledně na besedu, na procházku, v takovém to jenom. Vy sváteční se prostě nosím do kostela jenom. Ale to bylo opravdu jenom do kostela. Ty děvčata si neoblékly třeba to, co nosili, co mají do kostela, si neoblékly odpoledně nebo v muzice. To muselo být do kostela, muselo být kroj zvlášť. No a Evička je teda ještě v muzice, když je oblečená, že nemá na nějaké hody, nebo na nějakou takovou příležitost. Potom ještě, když se podíváte na boty, to jsem teda ani nevěděla, že ve Vrbce boty byly vyšívané tu zelenou niťu, ve velké žepry ne. Nevím, jak tak to povídali, že ve velké ty boty vyšívané většinou nebyly. No. A potom, když se to náhodou zakrémovalo, tak se to barví zeleným bretónem. Tady ta zelená niť. A já mám boty také z trebice, které ty ženy nosily odpovědně. No. To jsou hlubavice. A nenosily prostě vysoké krojové boty, ale nosily takové z trebice. Děkuju modelkám. Takže rubáč je základní část ženského kroje, na který se oblékají další krojové součásti. Horní část rubáče zvaná oblečko. Přiléhá těsně k tělu. Oblečko má jednu nebo dvě kaničky, kráčky, které se přetahují přes ramena a zavazují se na jednoduchou smyčku. Oblečka jsou zhotovena z činovati, do které se vetkávají barevné pruhy a jsou složena ze dvou částí. Základu, dvě třetiny oblečka, to je ten zadek, a nástavku, který rubáč podle potřeby rozšiřuje. To je můj jako. Podle potřeby, no. Rostu, tak dvě ten má někdy stejnou barvu s odlišným vzorem. A nebo může být jiný barevný odstín, to mám třeba já. A nebo potom ty byly tkané, a nebo můžou být vyšívané. Ono se to vyšívá vlastně. Toto je s tehama a ten rámcový má perička malou dálky, to ani nepovědá, že to není tkané, ale je to vyšívané.
Na horní díl navazuje dolní díl spodek sukňového typu, který je na horňácku obecně označován jako rubáč. Rubáč je vyroben z konopného či bavlněného plátna. Na jednom nebo obou koncích je sešit stínkem. Ještě praktická část. Dobré je si na rubáč našit kapsičku. Ano, na šlup tichl. Na kapesný, na peníze, všechno na mobil. To velice praktické. Tady kůsek. Už taky faleším. Takže to je asi všechno. Další část jsou rukávce. Oblékají se na horní část těla, jsou příramkového typu. Dříve se pěrtochy a rukávce vyráběly z konopného plátna a výšivka byla vyšita konopnou nití. Nosily se ještě koncem 19. století. Od začátku 20. století se začaly šít z jemného lněného plátna, které později nahradilo plátno bavlněné. Jsou ušity z bavlněného plátna a rozděleny na několik dílků. Stánek je přední a zadní díl rukávců, tady toto. To je odbornice. Tak tady to je. Tento díl a tyto dva přední. Ano. A bohužel museli nadplatěné, taky nadplatěné. Potom je za stánek, je to na horní nařasená část rukávců. Vyšívaná formička do pleps. Tady. To není vidět, toto je bílý. To není vyšívaná. Toto je tady přišitá jenom krajka. Krajka. Na bílé byla krajka, vyšívalo se banou. Takže to je ten stánek, to je kasánek. Potom je všívaná formička do plec. Dolní část rukávu s výšivkou je naskládána do úzkých záhybů. Bílé bez výšivky a barevné s výšivkou. Pak je kardle, ostinkovaný konec rukávu a nad ním je lémeček s výšivkou, takzvaná osí hnízda. To jsou pak je lémec, je úzký. To jsou ty kadrky. Kadle. Lémec je toto. Lémec je úzký stojatý límeček kolem krku. Obojek, vyšívaná část obdélníkového tvaru spojená s výšivkou. Délka rukávců sahá mírně nad pas. Lemez, na který se přikládá, popřípadně přišívá obojek, se zapíná na malý knoflík nebo spínací špendlík. Rukávy se zavazují na malé šnůrečky. Knoflíče. Nebo dobré, tam dostali už gumičku. S tou gumičku je to pohodlnější. Neškrtí to. Další máme pěrtoch. Pěrtoch se opásává přes rubáč zezadu dopředu a zavazuje se na dvě kaničky. Je zhotoven z jednoho kusu plátna utrženého po délce. Na horním okraji pěrtochu je naší lémec s výšivkou, forma a podpustek, jež má mnoho druhů a barev. Pěrtochy jsou bílé nebo žluté barvy. Žluté se zhotovovaly z bílého plátna barvením pomocí šafránu nebo bretonu. Tomu je potřeba na barvení jednoho žlutého fiertoku je potřeba asi 10 sáčků bretonu. Ty se nasypou do větší sklenky 5 litrů vody, zalejí octem a vlačnou vodou. Barva se nechá odstát jeden den a sleje se přes plátno do kbelíku. Vypraný fiertok se namočí do vody a až potom se takto předem a potom do takto předem připraveného roztoku. V něm se nechá plátno namočené, dokud se neobarví na příslušný žlutý odstín. Takže další částí je sukňa, je všednější krojovanou součástí než pěrtoch, opásává se přes rubáč zezadu dopředu. Je vyrobena z barvotiskového plátna s černým nebo tmavě modrým podkladem a žlutým vzorem. Sukně jsou naskládány do širších záhybů než pěrtoch, které jsou sežehleny podle druhu vzoru. Lémec, pásek sukně, je ozdoben tkanou nebo barevně vytkávanou pentlí. Pod ní se našívá hadovka červeno-bílá či modro-bílá. Sukně se zapíná vepředu na knoflík nebo na háčky. Nebo na sikrajsku normálně. Na výrobu sukně je potřeba 5 až 6 šířek barvotiskového plátna. 6 pohůbek za rýkou. Tady je 6 šířek, které se k sobě seší.
Rozlišujeme sukně paroškové, cestové, slimáčkové, palagrové, zvonkové, obrtlíkové, pantlové. Ta to je všechno. Ta paroškové. Paroškové. Máme tady všechny paroškové. Palagrová se mě bohužel ztratila. Další částí je fjertůška, která se opásává ze předu dozadu přes rubáč a menší část pěrtoků nebo sukně. Nesahá dál než za boky. Prejdi sem, laskavě. Takže nesahá dál než za boky. To je důležité. Pěrtuška je zhotovena ze dvou nebo tří šířek plátna. Jehož horní okraj je nabrán do lémce. Pasu se přivazuje barevnými harasovými stuhami či růžovými, popřípadě červenými kaničkami, galunkami. V současné době se používají povíjané červené barvy. Oba jejich konce se vpředu překříží, nesmí překrývat formu fjertochu a vpředu se zaváží na suk. Nesmí překrývat formu fjertochu. Aby to bylo vidět. Tak je kartunková fjertuška, kartunka, to je fjertoška. Ano, jsou kartunka chlápová, drobná chlápová, zvonková, hrázková, rádečková, kozí oči, drobnokvítková a jiné. Některé kartunkové fjertušky jsou uprostřed spojeny černým nebo modrým stínkem. Spodní okraj je obrouben, ostínkován a ozdoben vyšitým řetízkem, osí hnízda. A prvé mývali na té mají šňůrečky jenom našité. Šňůrečky, ty modré nebo černé, no. Turecká červená fjertůška je zhotovena z červeného tureckého šátku. Nejčastěji se používají šátky ze vzorem drobnokvítkovým, hrubokvítkovým, růžičkovým, sedmikráskovým. Stejné. Červené fjertušky jsou ušité z kupovaného červeného plátna s drobnými kvítky. Tyto fjertušky jsou lemovány krajkou kolem spodního okraje a po bocích asi do jedné třetiny délky. Krajka se našívá i vodorovně nad spodním okrajem. Fjertušky se přivazují srdcovýma kaničkama, bílými povijany nebo modrýma haraskama. A šijí u sachčírka, když nehem to se nedostane tak metrovým, tak se to šije ze šátka. Prostě odstrihnu sa kraje a ze dvou šátků vyjde fjertuška. Mám ze dvou šátků. Modrá fjertuška je ušita z tmavomodrého plátna. Obě poloviny jsou uprostřed svisle sešity stínkem. Táto není. Dolní okraj je zapraven a opět ostínkován. Ve dvou řadách okolo dolního okraje zdobí fjertušku výšivka, kterou lze najít také podél svislého stínku. K této fjertušce patří srdcové kaníčky. Glotová fjertuška je zhotovena z černého materiálu glotu. Spodní okraj je zapraven strojově, nad ním ve dvou až třech řadách je prošita zelenou či černou nití nebo ozdobena černou krajkou. Někdy se na fjertušce tvoří pouze dva zámky. Záhyby látky prošité nití. Přivazují se zelenýma nebo červenýma kaničkama. Nosila se, když měli smutek. Když měl smutek, tak se nosili černé fjertušky. Alebo na pohary. Petrovi to chtěli babičky. No. Další součástí kroje je kordula. Je to vestička bez rukávu, která se obléká na rukávce a sahá mírně nad pas. Je ušita z bílého sukna a podšita flanelem nebo bavlněným plátnem. Kolem předních okrajů je lemována červeně, průramky a dolní okraj zad černě.
Do švů mezi předním a zadním dílem jsou všichni proužky červeného, bílého a černého sukna. Okolo krku a podél předních okrajů je našita zelená stuha. U starších ženy nahrazuje stuha modrá. Na stuze lemující přední díl je našita ve čtyřech řadách modrá nebo červená šňůrka, takzvaný borytáž, která tvoří špičku. Vedle zelené stuhy je našita ve dvou řadách červená hadovka, háďata. V rohu se na zelené stuze tvoří smyčku, ve které je přišit barevně malovaný knoflík. Při okraji borytášu je šňůrkování červené barvy, lidově zvané halaparta, ozdobeno drobnou výšivkou. Na borytášu jsou našita kolečka červené barvy se zoubkovanými kraji. Na každém kolečku je opět barevný knoflík. Asi v polovině předních dílů jsou našity malé červeně olemované kapsičky se zdobenou stuhou, se zelenou stuhou a háďaty. Přední díly se zapínají na dva háčky, jež jsou umístěny na rubové straně kordury. Výšivka se skládá z barevného řetízkového a stehového šití. Další část je kabátek. Obléká se na rukávce stejně jako kordula. Je zhotoven z červeného sukna nebo modrého brokátu. Ještě na počátku 20. století se šil kabátek z hedvábného damašku a proto se mu říkalo damašek. Stejně jako kordule je kabátek podšit bavlněnou podšívkou. Střih kabátku se vyznačuje ostře tvarovanými předními díly, které se zapínají na jeden nebo dva háčky našité na rubové straně kabátku. Kabátky jsou zdobeny na předních dílech přes ramena a na zadním díle našitými červenými a zelenými sametovými stuhami, sametkami. Okolo sametek je vyšit řetízkový steh, jež je v ostrých bodech doplněn výšivkou v podobě trojlístku. Lajbl. Lajbl se obléká za chladného počasí na rukávce a kordulu či kabátek. Je vyroben z bílého sukna, sahá do pasu a má volnější střih. Svým střihem a výšivkou je shodný s mužským bílým prucletem, od kterého se odlišuje pouze rukávy, které mužský pruclet nemá. Přední díly jsou rovné, u krku tvoří špičky, jsou ozdobeny výšivkou řetízkového a stehového typu různé barvy. Jatelinky, zátočky, srdca. U nich jsou vyšity dírčí pro 8 až 9 knoflíků růžové či červené barvy. Červené ohrnutí je opět ozdobeno výšivkou a v rozích kvítkem nebo jiným motivem. Lajbl je stejně jako kordula a kabátek na rubové straně podšitý flanelovou nebo bavlněnou počívkou. Lajbl pro starší ženy je celý vyšit modře. Ohrnutí rukávu a knoflíky jsou taktéž modré barvy. Pak tu máme ještě kacabajů. Je to kacabaja za chladného zimního období se obléká místo lajblu na rukávce a kordulu. Šije se z černého či tmavomodrého sametu, který může mít i bílý potisk a podšívá se flanelovou podšívkou. Je vypasován, sahá asi 15 cm pod pás. Zapíná se až ke krku na knoflíky. Nemá límec a po zapnutí se na ní pokládá oboje do rukávců. Že bych ještě k tomu pracovnímu kroji. Vlastně na predku, na zadku se normálně nosí sukně, na predku zástěr, teď je to stále zástěra, a na tém juka, a pod ním se buď nosá ty rukávce, anebo je to normálně jenom ten obojek našitý. A děvčata mladé třeba nosívali takovou to, nevím, jak se to jmenuje. Kordulka. No. Zase taková to, není to bez rukavu, je to jenom skvátenka, tenké. Tak a potom tady máme, my se tady dneska hlavně zaměřili na ten ženský kroj. A ještě tady máme šát. Zde máme šáty.
Tentokrát nosili do kostela mladé ženy, dívky a ženy. Do kostela se nosili až do věku 60 let. Starší ženy pak nosívaly už jen šátky bílé, černé nebo brněnské. Ženy v červeném šátku dolů rožky chodily do kostela o běžných nedělích, ale také o svátcích, jako byl svatý Štěpán, pondělí velikonoční a svatodušní. V červených šátcích hore rožky se chodívalo do kostela v neděli odpoledne a ve všední dny na májové pobožnosti a procesy. Červené šátky se nenosily v období adventu, půstu a v době smutku. Nosily se bílé. Bílý šátek. V bílém šátku ženy oblékaly jako krojové varianty. Tyto krojové varianty. Bílý fierto, žlutý fierto. Nebo kdykoliv do kostela během roku. Je uvázán dolů rožky a hore rožky. K černému šátku, který je uvázán dolů rožky, se nosil bílý fiertov nebo sukně, rukávce černostrakaté, černé, bledě modré nebo bílé. Fiertuška se stejným vzorem, jako je šátek, nebo kartunková fiertuška s černým ostínkováním. Ženský to všechno a přejdeme na ten mužský kroj, ten už velice stručně, to nám popíše už jenom naše rokánce. Začneme šnurkovicu. Oblékla košela, šnurkovica, na ňu se oblékal tento prucle. Starší chlapi nosá bílé prucleky ze sukna, ušité, vyšité, barevně. A potom jsou nohavice. Nohavice a šátečky nosá svobodní chlapci, ženáče už šátečky nenosá. V Evropce nosá už aj ženáče. A proč to nosá? Aby tam nebylo vidět, tam je vidět potom, jak jsem zjistil. Tam je vidět, ale to už je, víš, protože mají staré nohavice, mají tamto... Cvikle mají rozedrané. Cvikle mají rozedrané, roztrhané. Nebo různě zbarvené do žlutá, tak jim potom se co vylézá. Tak to se zakrývalo tím šátečkem. No a toto jsou traslavice potom. Nohavice se dávaly do botů. Traslavice ale též se dávali do botů, alebo chlapi starší šli v pantoflách jenom, v kožených pantoflách a tyto traslavice a na to se uváže tato zástěra na traslavice. No a potom ještě bude kabát, halena. Bude kabát nebo halena potom. To už jsme se nebrali, že dneska je opravdu to bychom toho měli moc. Na hlavu šmukáč. Takže to by bylo všechno ohledně jednotlivých krajových součástí. A potom, jak jsem už zmiňovala, že ty děti nejsou někdy, nebo aj dospělí, nejsou moc pěkně oblečení, tak bychom byli rádi, by se na to dbalo. Děvčata na to dbat, babičky, aby na to dbali, protože kroj je prostě jeden celé, ve výstanci. Pojďme od vrchu až dolů. Krásně ukončený. Hlava, není... Aby tam nebyly uvázané mašle. Tam přijde ty hodňanské zpěváčku, tak se cítím, že tady normálně vzorně pod krkem mašličku uvázanou. Tam je to jinčí na té košeli. Tak bych se na jednu stranu, no. Zase jsi vás klapsere, a jdete to zavazovat. Tato na jednu stranu se to váže, ty mašličky. Už jste viděla, ale bylo uvázané na dvě mašličky. Víš, to se nosí u nás, vůdce, dvě mašličky. Ano. A je to kůsek, že? Je to kůsek, no. Takže to by bylo k tomu, aby tu té krojitosti vždycky... A košela se skládá takto, prosím. Počkej, tady bych to viděl. No, tak to se skládá košela. Jako ten kroj, když si oblečete, tak ho pokaždé se nemůže prát, samozřejmě, se to kazí tím pravdě. Nemůže se to prádat, že? Nohavice se skládají takto. Se
vyvětrá zrovna potom, že tak? No. Spotění vždycky v létě. Vypadne, co to vypadne. Pane, bo se tam co řeknuté? Nebo nějaké zašité nemanželské peníze. Tam většinou nebývá nic, tam nebývá, tam nebývá nic, nebojte se. Na druhý rok zapomíně. Tak, a takto se skládají nohavice. Aby ta výšivka byla skovaná, nebo i to sukno, aby na to nemohli mole a tak dále. Počkej, tak můžete to vám udělat, můžete ukázat, jak sprucle. Já to udělám. Sprucle se skládá na ruby. Hlavně kolem musí být uložený na suchém místě, tak aby se tam nedostali mole nebo nějaké rybičky, nebo prostě, aby tam nebyla plísně, aby se někdo neznehodnocoval. Prvé lidé dávali zavřené v kostě. Naftalín, že? Nebo cigarety do kožuchu, cigarety, ale všeho jsou určitě... A tu má náš Martin podepsaný hají na prucleku. Havelka. Havelka je tam podepsaný, ano. A tento... Dobré, a děvčata našli včel vychytávku, pěkně ho vrazá do pančuchy. A když někam jedeme, a je to v té pančuše, tak si ho normálně takto v té pančuše stoušíme a takto se dá do tašky. Když je pančuše, on drží, nebo to se nepokrčí. To tak je napevno, to drží, takže hodňácký kroj nejenom, že je najkrásnější, ale nejskladnější. Ženský kroj vleze do igelitky. Když je šatka rozvázaná, tak opravdu. Od ty do ruky a kroj do igelitky jdeme. Sukně se poskládá podle těch skladů. Ale no, to znáš, to bude ráno. Na fietok se nesedá, fietok se... Nejlepší je se právě obleče a moc se nehýbe, protože ono se to vždycky nějak rozjede. Člověk stane u zrcadla, má to tipťo, používá tři kroky a... Skládá se to takto. Že musí se to pěkně zžehlit. Pěkně ty skvělé. No. Nemusí to potom žehlit, to je vlastně výhodné, to nežehlíš. No. Nemusí se žehlit. Když se takto poskládá pěkně. Je to nejlepší ten válec. Nejsou tam prostě také. Potom to nejsou skvělé. Někdo to aj motá, třeba fietuš někdo motá na noviny, že? Já také motám, aj fietušku motám. A je to skladné. Fietušku potom ukážeme, jak až se vyželí. No a děvčata, červencu, až na konec. Lajba skládá. To neumíte též nikdo. Já už to umím. Já ho mám na ramenu. Tak to. Takže rukávy na půl, kus to samé kletula, takto. Tak. Šátek, jak se skládá, ještě rukávky. Když to až budeme želet, jak to? Šátek, když se ukládá do kostla, tak je takto. Rubáč. Když se to vlastně nechá vyvětali se, vysleče a potom se takto pěkně složí, tak není potom třeba druhého žehlenia. Je to už projedete ty sklady největší. Je tam u nás ve Vrbce, jmenem...